rolníkům, kteří plnit nechtěli revoluční úkoly, zabavili komunisté úrodu a krávy a slepice, a rolníci, kteří odmítali odevzdat krávu nebo slepici, byli posláni do koncentráků anebo postříleni. Později komunisté usoudili, že nejlíp zlomí postoj rolnictva tím, že vyvolají v zemi hladomor, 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 a odklonili železniční dopravu. Zablokovali přístupové cesty, zavřeli obchody, zakázali trhy, 6 milionů lidí hlady zemřelo a někteří lidé zatajovali mrtvoly svých příbuzných, prodávali je na černém trhu anebo sousedům, a za peníze, které dostali, kupovali maso z jiných mrtvol, protože nechtěli jíst maso těch, s nimiž prožili něco hezkého. A z kostí mrtvol se vařil vývar a z jater nádivka do pirošků. A z kostí mrtvol se vařil vývar a z jater nádivka do pirošků. A jeden rolník se usadil u osady Bogoslovka poblíž hromadného hrobu a vařil si tam maso z mrtvol. Ale komunisté ho našli a pro výstrahu zastřelili. Ale komunisté ho objevili a pro výstrahu ostatním zastřelili. Hladomor, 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 hladomor v SSR.